V očích lucem se leskne vůně durmanu a tvoje dlaně svěží, jak vítr po ránu. Se modlí s mými to nejkrásnější sůru z Koránu. Jen ještě jeden polibek a potom na tvém střevíčku. Zepluje spoustu oceánů a třeba objeví nějakou novou neznámou Ameriku. Jenom pro tebe může se stát, že zemřu mezi lovci lebek a až ti pošlou mou vysušenou, zmenšenou hlavu, prodáš ji v bazaru, protože nebudu k poznání. A nebo se mi nepodaří sehnat ani jednoho lodníka a já ze vzteku propiju tvůj střevíček nějaké. Jaké lisabonské hospodě mohu být souzen pro kacířství, protože všichni rozumní lidé ví, že Amerika je jen jedna a ta už byla objevena. A možná i ty se přijdeš podívat, jak upalují blázna. Ale také je docela možné, že se mi to povede. A jednoho dne ti přivezu ozdoby z peří, tabák a gumové míčky ze země, kterou jsem objevil.